Já jsem začala před 12 lety se věnovat velmi intenzivně osobnímu rozvoji, protože jsem měla sama jako spoustu problémů a chtěla jsem nějakým způsobem řešit. A nejlépe jsem si říkala, když začnu pracovat na sobě, tak to vyřeším. Takže jsem opravdu jako s velkou vášní a intenzitou začala teda navštěvovat všechny možné jako semináře a začala jsem jezdit do Himalájí, kde jsem potkala tedy buddhistického učitele. Nejsem jako léčitel, protože, jak oni říkají, vy neléčíte, jste léčením. Jo, protože ty vlastně přes sebe to necháš jenom pracovat tu energii. Jo. A vlastně se pracuje jako se informací, se světlem a s energií. Tak jsme na opidu. Vlastně, že jo, keltským. Jsme na úpatí keltského opida, no. Tady jako největší naše opidum keltský, Stradonice. No. No, tak tady už to bylo dobrý, to věděli staří Češi. No jasně, tak oni věděli, že se mají usadit, že jo. Vítejte na lifey.cz v pořadu Na kafičko. Jak vidíte, dneska je to trošku jinak. Dneska jsme přijeli pozvání k Světlaně Nálepkové. Ahoj, Světlano. Ahoj. No a k Josefíně. Ahoj. Ahoj, Josefíno, promiň, ale já vlastně nevím, jak to je s tvým příjmením. Nesvadbová. Jsi stále nesvadbová, ale jsi vdaná. Vdaná nejsem. Ne, no, vy jste... Oni měli obřad lásky. Jo, takhle. Aha. Oficiálně nejsem, ale oficiálně ano. No pardon, já jsem taková jakoby z toho rozvrkočená, protože ty máš za partnera mého spolužáka z DAMU, Ondřeje Kavana, mě to tak jako těší. Mimochodem, Světlano, co jsi říkala tomu, že ono to už vypadalo nadějně, že Josefína jako nebude jakoby s tím divadlem mít nic společného, veď? A pak si zase přivede herce. No. Přivedla si herce, no. Co neděláš? No. No, hlavně, že dělá něco jiného než divadlo. My jsme vlastně v prostoru, kde pracujete, kde nežijete. Ale tady o kus dál, 3 metry, tak tam už je domeček, ve kterém žijete teda obě dvě domácnosti. Pochopila ano, jsem to dobře. A vlastně od začátku, nebo se ti, Josefíno, podařilo někdy uniknout? Vlastně úplně na začátku ano, to jsme tady vlastně žili ještě, když bylo jenom jedno patro, kde jsme byli s mamkou, protože mě bylo prostě třeba 15, takže to jsme se ještě stihli pohromadě. Pak jsem nějaký kus života byla pryč v Praze nebo v zahraničí a posledních 7-8 let jsem zase tady, no. A jaká je maminka babička? No, promiň, že se ptám, ale tak musím. No, vzhledem k tomu, jak je vytížená, tak je to těžší, ale když může, tak samozřejmě jako pomůže. Hlídá, kluci mají rádi, takže je to jako fajn. Takhle zatím s klukama do divadla nikdy nepřijela, jo? Že by nám dala hlídat. Jako no, ale už se nám taky stalo, že do divadla jeli a sami chtěli a oni to prostředí prostě je pro ně samozřejmě atraktivní, že jo? Takže kdykoliv babička může, tak oni pojedou rádi. Jo, počkej, a je atraktivní tak, že to vypadá, že by se třeba mohli... No já doufám, že... No, starší určitě ne. To je starší takový technický, logický typ. A ten malý Kristián, který ho má teda s Ondrou, tak já mu říkám herečka, no. Ten je jasný podle mýho. Jo. Josefíno, ty jsi nikdy nechtěla být herečka, když oba dva rodiče tak nějak jako na těch prknech? Ne. Já to mám hrozně ráda. Musím říct, že jako si nedovedu představit jiný dětství, než prostě vlastně jako v té herecké rodině. Ale já nejsem exhibicionista, který by prostě jako potřeboval k tomu svému životu a naplnění to nějakým způsobem se prezentovat jako sebou nebo v nějaký roli. Já to prostě neumím, ale myslím si, že to takhle stačí. Jejich je tady spoustu a no jo, někdo, ještě přivedeš, někdo to musí trošičku zastabilizovat. Jo, ty emoce. Takže ty stabilizuješ, máš koně, staráš se o koně. Co to je vlastně? Ty tam děláš arteterapii nebo hypoterapii? No, vlastně úplně primárně se věnujeme těm koním jako takovým. To znamená, že tam jede nějaký výcvik pro děti, výcvik částečně i pro dospělí. Snažíme se chovat, snažíme se prostě dělat trochu sport a snažíme se to dělat dobře.
podstatě tak, aby jsme si to všichni užili, aby nám v tom bylo dobře. Ale další součástí teda taky těch koní je koněm vedená terapie, což v podstatě často to lidi si to pletou právě s hypoterapií nebo prostě s jinýma terapiemi, který spíš víc znají. Ale ta koněm vedená je tak o přenosu energie a na určitýho stavu v tu současnou chvilku s tím zvířetem v prostoru kruhu, kdy člověk na něm nejezdí, ale je s ním v poměrně malým uzavřeným prostoru. Samozřejmě já jim pomáhám v tom začátku, ale potom si můžu vyzkoušet sami toho koně nějakým způsobem víc, na čemž se zase ukazuje spoustu věcí, které sami oni v sobě mají nebo držejí, nebo jim nejdou vyslovit, nebo tak tam se prostě potom ledasco rozkryje. A je to poměrně hezký, je to, dá se to i skupinově vlastně zažívat, což si myslím, že je vždycky pro všechny hrozně zajímavý. Protože po každý vidí, že ten kůň reaguje úplně jinak na každou tu osobu, která tam vejde. Je to skvělý pro děti a myslím si, že je i zajímavý vidět muže s koněm a ženu s koněm. Je to obrovský rozdíl, na čem si myslím, že i mnohé ženy mohou pochopit energii mužů právě na tom, jak ten kůň na to reaguje. No. Je to pro ně srozumitelnější, asi takhle bych to řekla. Jo, takže když jsi přivedla domů třeba nějakého nového kluka, tak se dívala, jak se jako chová ke koni. Jo, pro mě je to hodně důležité. Jo? Není tak ke koni, ale spíš obecně, jakým způsobem, jako jestli to, co opravdu z něho jde, jak si vysílá jako zvnitra, nebo jestli jsou to věci, které na sebe jenom tak někde jako naváže. Takže ty koně jsou dobrá prověrka. Jo, takže když někdo chce vydržet tady, tak musí projít poměrně těžkým kolečkem poznání sebe sama skrz všechno možné, co tady je. A jako říkám sama za sebe i myslím, že za Ondru, že to je fakt nářez. No. Jasně, jinde musí donést kytku, tady musí donést žito. Tady musí hodně vydržet. No. A kdo koho přivedl ke koním? Já jsem. Pepřina to ani ze začátku jako nechtěla, byla malá, že bylo jí 10 nebo kolik. A neměla k tomu žádný jako zvláštní vztah, spíš jsem jí jako nutila, protože samotnou mě to bavilo. A taky jsem k tomu přišla hrozně pozdě, k těm koni, to mi bylo nějakých 35 nebo 40, já nevím kolik, 35. A ona potom se objevil trenér, mladý, krásný trenér, který ty děti úplně zblbnul, všechny naše. Protože všichni jako kamarádi jsme se prostě stýkali na takovém statku, kde jsme měli ty koně a děti začaly závodit. No a on si je vlastně vzal pod křídlo a tu vášeň jako umocnil, takže ty děti se úplně zbláznily do těch koní, začaly jezdit na závody, začaly se starat, že jo, začaly prostě být zodpovědný za svoje činy a uklízet a kydat a starat se. To bylo bezvadný, protože Pepča je this, takže to měla hodně takový jako rozestřený, jako, takže jí to strašně pomohlo. Jako, no, strašně to pomohlo a pak jí to hrozně chytla, už u toho zůstala. A teď vlastně pomáháš ostatním lidem. Tam se dají teda jakoby pomáhat při nějakých nemocech, jako nevím, právě třeba u dětí ADHD nějaký nebo... No třeba právě u těch dětí, já mám zkušenost hezkou s autismem a s autismem u dětí. Měla jsem a mám stále klienty, kteří mají autistické děti a opravdu to funguje samo. To je prostě terapie, která tam funguje, aniž by člověk něco musel prostě vymýšlet. Ono se to tam tak přirozeně poskládá, jo? A ty děti se uvolnějí, jim v tom prostředí dobře. A vlastně já vždycky říkám těm rodičům, že bych nepoznala, samozřejmě jako říkám to odlehčeně, ale že bych nepoznala, že ty děti mají nějaký problém. Jo, že chápu samozřejmě, protože většinou přijdou a řeknou mi, co všechno je za problémy, co nejde, co jde líp a tak dále, aby mě jakoby připravili na ty situace. Ale opravdu mě se snad ještě nestalo, aby došlo k situaci, kdyby jsme měli nějaký problém. Jo, ale zase si myslím, že fakt to, jako to je zásluhu těch zvířat. Jo? Že ani tak, že my tak jenom to tak doprovázíme, dáváme jim svobodu velkou těm dětem, co u nás jsou a ono se to tak prostě vždycky stane samo. No? Prosím tě, jak se k vám můžou dostat lidi s dětma, kteří třeba mají problém s autismem? Nejlíp přímo přeze mě se individuálně domluvit. Že počkej, to nedáme telefonní číslo takhle, ne? Jako, to je blbý. Na stránkách Josefina Nesadbová.cz tam nebo Jojo Ranch, ono to je propojený.
tak tam se dá potom na mě získat kontakt, takže to se dá potom všechno domluvit takhle individuálně se mnou. Holky, ale vy nejenže spolu žijete, což teda může mít nějaký úskalí, k tomu se ještě třeba řekneme, ale vy spolupracujete. A to teda zapříčinil covid nějakou vaší užší spolupráci, ne, už před covidem. No. A v čem tak jako spolu tak nějak jako makáte, když to není divadlo? No, já jsem začala před 12 lety se věnovat velmi intenzivně osobnímu rozvoji, protože jsem měla sama jako spoustu problémů a chtěla jsem nějakým způsobem řešit. A nejlépe jsem si říkala, když začnu pracovat na sobě, tak to vyřeším. Takže jsem opravdu jako s velkou vášní a intenzitou začala teda navštěvovat všechny možné jako semináře a začala jsem jezdit do Himalájí, kde jsem potkala tedy buddhistického učitele buddhismu a meditace a velmi mě to oslovilo, nejen teda buddhismus, ale on jako persona. No několikrát si tam málem přišla o život. Několikrát jsem tam málem přišla o život a když jsem se teda po několikáté vrátila, málem nepřeživší a opravdu jsem to už nenáviděla, tu zemi, tak jsem vlastně na tom jednom pobytu jsem tady se potkala tady s tím Vivekem a jela jsem tedy na seminář buddhistický a pak na meditaci v Mauně, což je v Tichu. A samozřejmě jsem se tam opět jako přizhroutila a plakala jsem a plakala a plakala. A on říkal, v klidu, počkejte, až přijedete domů. A ono vám to všechno dojde. A já jsem říkala, no to mi jako, mě už to došlo teď, já v životě meditovat nebudu, no vůbec se tomu nebudu, jako zbej, vůbec, jako, no to končíme, vůbec, škrtám, nikdy už nejedu. No a vrátila jsem se a Pepča říkala, hele mami, a nechtěla bys teda jako už to nějak jako třeba uplatnit, jako třeba pracovat s těma lidma, předat jim něco, nějaký zkušenosti. A já jsem říkala, no hele, Vivek říkal, že bychom měli začít učit. A já jako, no to ne, to v žádném případě. Ano, a Josefina pak říká, hele, pojď uděláme nějaký seminář, kde teda bude koně vedená terapie, ty můžeš dělat s lidma jogu, protože to už jsem teda měla jako cvičitelák z jogy, hatha jogu. Takže jsem řekla, dobře, tak já můžu tedy dělat jogu, meditace. Do toho jsem teda vystudovala tu regresní psychoterapii a začala jsem ty regrese teda dělat. A práci s emocema, protože to byl můj největší problém, že jsem potřebovala s těma emocema něco udělat, aby mě neotravovali život. No a takže jsme pomalu takhle začali a vlastně se nám to tak hezky jako nabalovalo a scháněli jsme právě prostor, pronajímali jsme si prostory, většinou teda se zúčastňovaly ženy a pak jsme si vlastně říkali, no ale bylo by fajn, kdyby jsme měli vlastně svůj prostor, kdyby jsme měli tu svobodu a mohli jsme si vymýšlet krásné věci a že tady nějaký vlastní prostor si vymyslet nebo vybudovat. No a já jsem tady měla starou stodolu, která bohužel se nedala zachránit, tak jsme říkali, tak to uděláme tady. Samozřejmě to nebylo tak jednoduchý, byl to nějaký proces, několik návrhů různých od architektů a všechno bylo pro nás moc drahý. Takže nakonec právě na jednom semináři, když jsme sem přivezli právě Viveka, kterýho sem vozíme, covid nám to teda přerušil, tak jsem potkala dívčinu, která prostě, jejich firma dělá domy z kontejnerů a takhle jsme se domluvili a vlastně během 3/4 roku to stálo. A, já furt nechápu takže kontejner, jakože my sedíme teda v něčem, co původně bylo takový ty krabice, co jezdí po vodě. Ano. Lodní kontejnery. Lodní kontejnery, no. A to se nějak jako zaizoluje? To se vyřeže, spojí, propojí, pak se to přiveze jeřábama, postaví se to na patky a vlastně pak už se to dodělává tady, izolace, obložení zevnitř, zvenku, elektřina, že jo, voda a tady všechno? Všechno, no. A můžeš tady být třeba i v zimě? Ano, ano. To vytopíš? Jo. To nechápu. Základy nějaký tomu musíš? Ne. To je geniální, proč všichni nebydlíme v kontejnerech? No, já si myslím, že to je čas bydlet v kontejnerech. No jasně. No, já jsem říkala, že už nechci vůbec tam být u sebe. Že vlastně už bych chtěla bydlet tady. No, ale jako chápu s tím vaším výhledem, jako teda kdekoliv tady. Dobře, jak vám to dlouho trvalo teda ten kontejner ještě takhle zkrásnět? No pak nám to trvalo asi dalšího půl roku. Jo. Než jsme to tak jako, viď?
Já myslím, že to bylo rychlý potom. Že jsme vlastně měli tady naplánovaný semináře, už jsme to zase jakoby otevřeli a měl přijet právě Vivek, takže jsme chtěli, aby to prostě bylo hotové, aby to bylo hezký, aby ty lidi se tady mohli ubytovat a vlastně chtěli jsme otevřít teda pro ostatní lidi, kteří se zabývají něčím podobným, ať jsou to muzikoterapie, nebo yoga, nebo prostě semináře různý, který se jako týkají osobního rozvoje, anebo jenom pro lidi, kteří si chtějí sem přijet a odpočinout, rodiny, taky, že si jo. můžou vlastně vzít celý ten dům a vlastně být tady v 8 lidech třeba. Takže, to je bezvadný, kde to najdu? www.výhledna.cz Výhledna? Mm-hmm. Že my jsme výhledna. Výhledně. My jsme ve výhledně. No jasně, no my máme takový výhled, že... Takže jsme jako hlavní bylo mít tuhle velkou místnost právě na ty semináře, na jogu a na všechny tyhle ty aktivity. A takže to byl vlastně Pepči nápad, která mi řekla, hele, tak jako začni to předávat. A já jsem pořád mám takový to, že vlastně nemám problém s tím divadlem a s tím zpíváním, že prostě už ani nemám trému, prostě beru to jako svoje povolání, poslání a jsem v tom naprosto jistá. No jsi v tom taky naprosto dobrá. Jako no, děkuju. A jenže tyhle ty všechny věci, prostě pořád, já jsem měla v sobě takový ostych, jako jim s tím někam dál, jako to opravdu předat, nebo se snažit třeba někomu pomoct, nebo nasměrovat. Ale tím, že jsme to pomalu začali dělat a já jsem vlastně pořád jako dál studovala, protože jsem si říkala, chci vidět ty lidi nebo toho klienta opravdu komplexně, takže jsem vlastně po té regresní terapii jsem si udělala roční studium u doktora Freje jako ajurvédy a zdravého životního stylu a seznámila jsem se tady, potkala jsem buddhistického učitele Lámu, který žije na Slovensku a který otevřel školu, bylo to roční studium dálkový tibetského buddhismu. Takže tam jsem se přihlásila, vystudovala jsem to, ten rok tedy a pak teda přišel ten covid, jak říkáme po covidu, před covidem. Ano, ano. Takže jsem si říkala, tak je čas teda začít studovat dál a říkala jsem si, já bych potřebovala najít něco, abych mi to dalo jako sebedůvěru to opravdu začít dělat, udělat jako si další jakoby zaměstnání nebo povolání a nebát se toho, že vlastně jsem herečka a že nemůžu být nic jiného. Takže to mě jako hrozně nakoplo, protože jsem si říkala, je to možný a on na každém tom tréninku říká, ano, je to možný, jděte do toho, jděte do toho. Takže jsem nakonec nestudovala rok, ale dva. Teď jsem tedy certifikovaný coach a otevírám si teda jakoby praxi a snažím se tady shánět klienty. A tady teda... A tady mám jakoby svoji pracovnu. Takže vlastně najednou se nám to jakoby propojilo a díky teda tomu Vladimírovi Eckhartovi, který vlastně jsem taky přivedl nebo tady dal ve známost, co je rekonektivní léčení a takzvaný reconnection, znovu napojení. Je to vlastně léčení energetický. Tak mě přizval na seminář, že sem přijeli lidi tedy z Ameriky a z Evropy, který to učí po celém světě a on mi to tady nabídl jako gratis, že můžu teda si udělat ten kurz a stát se tedy certifikovaným léčitelem jako rekonektivního léčení a znovu napojení. Což tady lidi už někteří o tom ví, samozřejmě chodí k těm praktikům, kterých už je samozřejmě víc tady. A to rekonektivní léčení je vlastně založené na energetickém léčení, něco jako reiki, a který jsem já teda udělala v Indii, ale vlastně jsem ho tady vůbec nepraktikovala, protože jsem to měla spojený s mnoha rituály, které by tady asi nebyly úplně lidem pochuti. Takže najednou, když jsem přišla k tomu rekonektivnímu léčení, když jsem zjistila, že vlastně se pracuje s energií a s frekvencema, vlastně pracujete s tím polem energetickým, tak a neděláte to teda jako reiki přes nějaký symboly, ale že vlastně přijde člověk a vy rovnou prostě s ním pracujete. Tak to mě přišlo jako senzační. A hlavně ta zpětná vazba od těch lidí, teda když jsem třeba dělala ten seminář, kde nás bylo třeba 20 a několik dní, 5 dní, 6 dní jsme to vlastně zkoušeli na sobě, tak ta zpětná vazba byla tak úžasná, že prostě najednou vidíš, že to prostě funguje.
a funguje to i na dálku, jako reiki, ale samozřejmě na blízko, že pracujete s člověkem přímo, anebo teda můžete pracovat i na dálku. A, takže z tebe se stala léčitelka. No, já to nechci takhle jako říkat. Nejsem jako léčitel, protože jak oni říkají, vy neléčíte, jste léčením. Jo, protože ty vlastně přes sebe to necháš jenom pracovat tu energii. Jo. Jo. A vlastně se pracuje jako s informací, se světlem a s energií. A pak jsem teda, jelikož jsem teda chtěla se stát praktikem, tak jsem musela právě projít tím znovu napojením, což je tady znovu napojení na zdroj, k tomu se říká reconnection, tak který se dělá jednou za život. Jsou to dvě sezení, vlastně půlhodinový, a spojuje se prostě 102 bodů na těle. A vlastně je to prostě takový evoluční proces, který tě spojí s tvojí vlastní přirozeností a vlastně tě v tom vědomí posune dál. A i ti třeba ukáže cestu, kde je vlastně tvoje místo. Jako spoustu lidem to otevře oči, vyřeší si spoustu problémů, i mentálních, i fyzických, potažmo. Jo, protože když si prostě vyřeší ty mentální, tak se vlastně posunou i dál a vlastně i si vyřeší některé fyzické jako problémy nebo strasti, které je trápějí. Takže to je, jako je to strašně zajímavá práce a člověk vidí, když má tu zpětnou vazbu, že to fakt funguje, i když vlastně nechápete, jak je to možný. Jo. Jo, ale tak tím, že jsem předtím dělala reiki, tak vím, že to tak je. Ale aby jsem o sobě říkala, že jsem léčitel, to rozhodně ne, ale jsou to věci, které mě baví, vím, že fungují že, a naplňují mě a vlastně mi doplňují to koučování, protože vlastně to koučování taky posouvá člověka dál, že, jo? Že vlastně člověka provádím jeho strastma nebo bolestma nebo problémama, nebo prostě nějakým nastavením k špatným vzorcema chování, který prostě si neseme z rodiny a omezují nás, že jo, máme prostě nějaký limitující omezení zbytečný, kterým věříme a vlastně nemůžeme prožívat život jako svobodně a v harmonii, protože nás pořád něco tahá buď do minulosti, že jo, nebo prostě k traumatům, který jsme prožili, nebo prostě jenom lidi chtějí nastartovat nový život, chtějí změnit povolání, že jo, chtějí prostě změnu v životě, tak to jsou všechny věci, které ten kouč jako může řešit. Neřeší samozřejmě nějaký hluboký traumata, to asi by měl dělat jako psychoterapeut nebo prostě doktor, ale myslím si, že opravdu se lidem dá moc pomoc a je to krásná práce, jako velmi naplňující. Takže jsem jako moc ráda, že vlastně jsem do toho šla a že jsme to jako se Zofínou takhle propojili, ty naše aktivity. Ona si ještě udělala teď kurz roční nebo dvouletej kraniosakrální terapie. Tak já už nebudu mluvit, ať mluvím zase Josefina, jsem se něco rozpovídala. Čím spočívá kraniosakrální terapie? Ono asi jako je třeba ještě říct, že tohle to procházení, ke kterému nakonec dojdete, že vás začnou oslovovat věci, které začnete samozřejmě dělat hlavně kvůli sobě, nebo primárně já to tak mám, no, že, já taky. Že všechno, co v čem jsem jakoby prošla si různýma terapiemi, právě na úplném prvopočátku s regresí, na kterou teda nedám dopustit, o který si myslím, že opravdu je velmi efektivní. A pardon, že vás holky přerušuju, jo, ale možná regrese jsou teda minulý životy? Ne, nebo to je právě, to je právě taková domněnka, že se to tak jako zprofanovalo, že se řeší nějaký minulý životy a lidi jsou zvědaví, co teda, jo, ale regrese je primárně o tom, že vlastně řeší hluboký traumata prožitý v minulosti. Vynáší je, jakoby vytahuje je z toho podvědomí do vědomí. Ale bereme tu minulost jakoby v tom současném životě. Ale může se stát, samozřejmě, i když vlastně s tím člověkem pracujete, zjistíte, že 90% lidí má problém v tomto životě samozřejmě a zpracovávají se tedy nějaký hluboký traumata nebo většinou hluboký traumata, který prostě mají lidi v sobě a vlastně nemůžou, myslí si, že překročili, ale vlastně pořád jim to nějakým způsobem se do života vrací a mají nějaký nepředpokládaný reakce prostě, nebo jako sentimenty, pláče, vzteky. Tak děkuju za vysvětlení a právě mě nebylo úplně jasno. Ta regrese vlastně vytahuje tyhle ty problémy z podvědomí, kde je máme usazený a my je vytahujeme, my vlastně provádíme toho člověka, aby je vytáhl do vědomí a zpracoval. Aha. Protože když je zpracuje, tak je vlastně
Jasně. Anuluje, ano. Jako když bych to řekla zjednodušeně. Mm-hmm. Jo, že vlastně to zvědomí ví, kde ten problém je a vlastně tou regresí těma průchodama, protože s tím klientem děláte průchody, kdy vlastně on vypráví o tom traumatu jakoby v přítomném okamžiku a vlastně vysledujete ty emoce, zapisujete si, kde jsou největší a vlastně ho to necháte opakovat až do vymizení na emocí. Mm. Takže ten člověk, když se vám při tom prvním průchodu většinou pláče, hroutí, smrká, jako opravdu jsou to těžký jako stavy, tak vlastně po několika průchodech někdy to trvá 2-3 hodiny, jo? Ale vlastně ho dovedete do toho, kdy v tom posledním průchodu on už to vlastně vidí jakoby, jako divák, že už to vlastně vidí jako za nějakou clonou, jako příběh, který se vlastně stál, ale možná už se ani nestal jemu. A najednou ty emoce odejdou a vlastně ten problém je vlastně zpracovaný. Aha. Jo. Takže Josefina si prošla regresí. No, tak ale jak říkám, no to, že to člověk začne se tomu věnovat víc jenom proto, protože jako vás samotný to posune. Ale já neříkám, že bych je přímo dělala, ale hodně člověk, nebo já to tak mám, že z těch věcí čerpám. Takže pokud mě to něco ukáže a cítím a vidím pak na sobě, že to funguje, tak si pak skládám tu mozaiku sama pro sebe, kterou chci používat. Mm-hmm. A zase já úplně nejdu tolik do lidí, i když samozřejmě taky ano, ale ještě opatrně, protože mě pořád si myslím, že mě to víc táhne ke zvířatům. Takže všechny tyhle ty věci, kterými jsem si taky prošla právě i tou kraniosakrální terapií, která je jako poslední, čeho jsem se dotkla hloubějiš, až teď vlastně do fáze, kdy se jí zkouším používat různé ošetřování právě u zvířat, právě u koní. Takže tam potom se to opravdu jako potká s tím všem, co člověk za ten život, kde prostě ochutná a vyberete si z toho to, co vám dává smysl. A to potom vlastně funguje tak, že především to tak nějak jde skrze vás ven a ty věci prostě se začnou měnit, aniž by vy jste museli vyvinout nějaký velký úsilí, což mě právě na tom přijde geniální, že jde jenom o to všechno jako sklidnit a nechat ty věci pozorovat a nechat ty věci nějakým způsobem plynout a nebo je někde trošku popostrčit, když máte právě tu možnost toho, že víte trochu, jak s tím pracovat. Jo? Takže mamka se víc vrhla k lidem, já zase jsem víc u těch zvířat, ale ono se to většinou tak spojí, že pak jako jedno, jestli pracujete na člověku nebo na koni, protože ono, ten systém funguje jakoby stejně. Jo, tak tam jde jenom o to, že skvělý u těch zvířat je, že si s nima opravdu povídáte ještě úplně na jiným úrovni, než na tom, že byste museli používat slova. Což mě samozřejmě na tom ještě víc fascinuje, že to prostě funguje přesně bez všeho toho okolo. Ale zároveň všechno to okolo je taky prostě skvělý zažívat a mít tu možnost zase se od toho učit. Takže si myslím, že i ať už děláme tady jakýkoliv semináře, tak vlastně já vždycky říkám, co budeme jako dělat. Protože můžeme se dotknout čehokoliv, můžeme prostě pracovat s dotekem, můžeme pracovat na hlubších úrovních, můžeme jenom meditovat, můžeme se jít jenom projít. A vždycky si říkám, co bude to hlavní motto. Pak nějak jako přirozeně si říkám, hele, uvidíme, ono si to zase najde tu svoji sestavu a to svoje, co to bude potřebovat a přesně pak se sejdou lidi a najednou vy máte nějak v hlavě nějakou představu, jak byste chtěli pracovat nebo co byste chtěli dělat a ono ve finále to úplně jinak. Úplně jinak. No. A je to na tom to skvělý, že si to fakt jako užíváme, protože je prostě a zase jsou tam takové věci, že by vás to nikdy nenapadlo a zase vás to dovede k tomu, že vlastně je potřeba taky nad tím přemýšlet, že z nějakého jiného úhlu. Takže je to takový vzájemný, si myslím, podporování té práce sám na sobě. Ať uděláme cokoliv. Výhledovna.cz, to jsou výhledna. Teda... Výhledna. Výhledna. Výhledna.cz a moje stránky, která koučovací a vlastně tady těch všech aktivit Reconnectionu a tak dále a vlastně našich seminářů jsou taky na mých tedy koučovacích stranách www.svetlanalifecoach.cz.
Okay, já už mám poslední otázku, která je taková trošku přízemní. Teď budeme do normálního světa. Pojďme do 3D světa. Ano. Mě zajímá to vaše bydlení. Ještě, když jsme tady a ukázala si nám zahradu, nádherný výhledy. Vím, že tady žijete spolu vedle v domečku. Jak to soužití vypadá? Jako z toho praktického hlediska, jo? Tak je mi jasný, že evidentně si rozumíte, ale třeba máte rozdělený práce, kdo kdy zaleje zahradu, postará se o psy, nebo... No, nám to nikdy moc nefunguje si nastavovat, co kdo má dělat, protože to zase vás svazuje a to je hrozná otrava. Takže u nás je to tak, že většinou prostě je potřeba, aby všichni nějakým způsobem reflektovali, že je něco třeba. Takže když třeba víme, že mamka odjíždí hrát nebo obráceně Ondra, tak je automaticky, že jdeme a postaráme se o zvířata, když jsou velký sucha, zalejeme, když je potřeba něco se někde udělá. Ale domluváme se víceméně jako v ten daný moment. Protože a ty máš dva syny, jednomu je 6. Bude 6 a druhýmu bude 10. A už taky pomáhají třeba na zahradě nebo kolem domu? Jo, celkem se s nimi. Já je k tomu vedu, i když jsou to prostě kluci, tak je to někdy fakt těžký. Ženy mají takovou tu jako ty holčičky, když to vidím, že jdou a něco si prostě jako jdou třeba pokliděj nebo jako, že mají nějak trošku tady k tomu vztah, tak moji kluci moc ne teda. Ale když je dobře namotivujete, tak i to funguje. Ale jo, tak ten starší už ví, že prostě je potřeba něco dělat. Takže on třeba má takový rituál, že když přijde, tak jde třeba udělat myčku. Jde vyklidit myčku. Ono to jde? No, jde to. No, ale musím, jako je potřeba je u nich třeba funguje to, že to je prostě pravidelný, jasně daný, tak tyhle ty věci jako u těch dětí se snažím dodržovat, že si jdou po sobě prostě ustlat postel a když jim řeknu, že potřebuju, aby mi prostě někdy něco odnesli nebo vytřídili odpad, tak to ten velký už pomalu jako zvládá. Nebo babičce pomáhá za 20 korun na zahradě s nějakýma prácema. Chtěl by už jezdit tím traktůrkem, ale to se ještě bojím. Ještě půl roku počkej. Ještě půl roku počkám. No, a teď mi dával šrouby a kučkou jako z plotu, který jsem prostě rozdělala, takže se snažím jako zapojit, protože té práce, jak jsem říkala, je tady poměrně jako dost a tím, že ty naše životy jsou hrozně jako hektický a nemáme nikdo nic pravidelného. Ondra hraje, nehraje, jede na zájezdy, ta dabuje, já taky jsem na zájezdě, nebo hraju v Praze, nebo někde zpívám, cestuju, že jo, jezdím po republice, znáš to, tak vlastně ty životy, jako není možný si vůbec nic naplánovat, jako žádná pravidelnost neexistuje, takže vlastně to všechno řešíme jako v chodu. Jo. Ne, prosím tě, jo, hele, jedu, přijedu v noci, tenhle, prosím tě, udělej toto, nebo volám, jo. Já jsem zapomněla, da. Jo, tak takhle, a já ono zase, jo, hele, nebo já bys večeři, jo. Já přijedu včas, jo, takže dneska uvařím, jo, tak takhle, no. Takhle, spolu práce. Je to hodně rychlý. Ne? Mě a nejen mě, ale i Štavu je tady u vás moc hezky. Je to hrozně příjemný, zahrádku máš nádhernou, i ty barvy a moc děkujeme, jako přinesli jste na nás strašně dobrou energii, takže díky moc za pozvání. Děkujeme. Ať se daří a pokud chcete přijet, tak přijďte, protože tady je fakt hezky. Jo a my se jdeme ještě podívat na tu zahradu. Ale je to nádherný, jako musím říct, že... by se mi nechtělo odsaď odjíždět. No, i tady ta... Mám s tím někdy problém. Víď? Radím mám s tím někdy problém, no. Promiň, teď jsem ti... To jsi zbarvila? Jo, já barvím všechno. Počkej, všechno, co tady vidíme barevný, je od tebe, jo? Jo. Ty, jak vidíš normální dřevo, tak ti vadí. Jo. No, já jsem měla doma jako všechno prostě z přírodního dřeva, jak dřív prostě. No. A pak jsem objevila takový barvy, anglický, křídový, s kterýma můžeš patinovat a dávajte přes sebe a různě prostě kombinovat a přebrušovat a zabrušovat a dělat z toho starý. Takže jsem se do toho zamilovala a všechny nábytek jsem doma přetřela na barevno. Jo, tady vidíme taky. Věď. Ne, to ne, to teda, tohle není tohle moje není práce, tvoje... to není moje práce, ne, to jsem koupila a to ještě přebarvím. Jasně, to je špatný. Hele, ty květináče jsou taky hezký, to barvíš taky nebo? I barvím květináče, no. Tím totiž se dá malovat všechno, těma barvama. Plast, železo, keramika, zdi, dřevo, všechno. A tady já mám říkou karimatku, že normálně a to tady cvičím a medituju, no. Ale normálně vidím ven, protože tady to mám uřezaný, že jo, tak teď všechno, nic se nestíhá, no. Byl jsi hrozný šok, jako z tady toho klidu a toho vánku přejet do Prahy, do toho...
No, je to velká změna, no. Je to velká změna, ale člověk jako občas potřebuje, že jo? Jo, jako to. Ale aby nebyl moc v klidu. Jo, ale musím říct, že to pohlazení teda je okamžitý, tady to nastupuje velmi rychle. No, ty lidi, co k vám jezdí na ty semináře a tak, tak si myslím, že vlastně do 20 minut jsou připravení. Jo, ne? Jako, jo. Že to tady fakt takový má hrozně... Jo, má to tady prostě sílu takovou, mm-hmm, no. Mm-hmm. A víš, kdo tady bydlel? Tak jsme bydlel? Na opidu vlastně, že jo, keltský, my jsme na úplně keltského opida, no. Tady jako největší naše opidum keltský, Stradonice. No. No jo, no tak tady už to bylo dobrý, to věděli staří Češi, no, jasně, tak oni věděli, že se mají usadit, že jo. Je, počkej, a ty když kopneš, tak najdeš nějaký pazourek ne, nebo tady takový? Ne, ale tam kolem, vyloženě kolem toho opida, tady kousek, tak tam pořád chodí s těma kovovejma hledačema a hledají ty mince, no. Takže ještě asi občas se něco najde, no. Ale a co zahrádka? Máš tady toho fakt hodně moc, jak se o to staráš? No, zahrádka mě trošku jako zmáhá už, protože jsem zjistila, že už na to nemám tu sílu, co jsem měla. Takže teďka prostě píšu seznamy, který někdo nečte, jestli by teda nechtěli jako mi pomoct tady s něčím. Sekání a plení a pořád tady, bohužel ta zahrada je obrovská a je tady spoustu práce pořád. I když si to člověk jako kolikrát neuvědomí, ale... To je nepřebarvená teda. Sisi. Jo, to je Sisi. No, to je Sisi, no. Jo, tak neobtěžuj, evidentně se s náma nechce bavit. Ona je hrabinka, ona to prostě. Císařovna. Takže... No takže ta práce mě prostě zmáhá a potřeba bych na to aspoň dva lidi, a který nemám. A Pepča, že jo, ty dělají prostě na statku, mají strašný práce, takže tady jako není ruka. Počkej, a tady teda jsou jako původní stromy a zbytek jsi nějak dodělala jako sama, nebo jsi měla architekta? Ne, měla jsem takového zahradníka, protože tady se museli, že to byl kopec, takže se dělali nejdřív ty plošiny, několik plošin, to aby zdala, to nějak teda. To... A pak teda se udělali takový valy, vznikly, že jo, protože takže se potom teda zahradník přišel, že vlastně to osázel a tak, no. Tak to všechno by potřeboval už ostříhat, ořezat, že jo. Tady ty stromy, ty jsou tady původní všechno teda, ale ty keře a to jsem teda samozřejmě tady dosazoval všechno, no. A nebo teda zahradník, ten mi dělal právě ty valy, protože to bych nezvládla, no. Ale jako dělám to všechno tak jako intuitivně, nerozumím tomu, takže nedávám správně k sobě věci a neumím o to jako nějak moc pečovat, takže... Ale roste ti to nádherně tady. Jako roste to, až mě to mrzí, že to tak roste, a vždycky, když vidím, jak žloutne ta tráva, tak... Nemusím sekat, všichni se hroutí a já jako wow. Hele, viděli jsme dva psy, tamhle už naběhnul i třetí. No. Viděli jsme kočku Sisi, kolik tady máš zvířat? Tady, ještě je tady jeden kocour. Jo, takže tady pět. No. A pak ještě teda někde jsou koně. Ty jsou tady dole, no. Ty jsou dole jako tady pod... Kolik jich tam máš? Já ne. Jo. Já s tím nemám nic společného. To už bych opravdu nedala. To je Pepči, celá starost a její jako živobytí. A myslím, že je tam kolem 30. No. No počkej, a velká teda moje otázka, když jsme sem jeli. Hele, jsi fakt v ráji. Ty výhledy jsou neskutečný, fakt tady asi se dá sedět a jenom zírat, vět několik dní v kuse, v roku v kuse, no co tak uteče. Jo. Ale počkej, to dojíždění, když právě takhle jedeš někam hrát, vrátíš se v noci, jak to zvládáš? Přece jenom není to úplně jako pět kilometrů od centra Prahy. Není to úplně 5 kilometrů, ale musím říct, že jsem si na to zvykla. Jo. Nejdřív mi to jako trošku vadilo, ale teď už to beru jako, že prostě to tak je. Takže jsem to jako přijala, že prostě dojíždím. A samozřejmě někdy je to únavný, když se jezdí od někdy z nějaký dálky, jako třeba včera z Havířova, tak předevčírem. No, tak to jede člověk na otočku, že jo? Takže přijedeš ve dvě. No a ta zima je jako o něco horší, i když tady se to upravuje, takže to není nějak jako šílený, ale jako když jedu do té Prahy, samozřejmě tam jezdím denně kvůli práci, ale když třeba jedu po tom starém městě, kde jsem jako byla, tak jsem si vždycky říkám, už bych to nedala. Ne, už bych to nedala.